Oblíbená sportovní akce Den seniorů aneb Senioři seniorům přilákala na městské koupaliště 110 dříve narozených občanů nejen z Litoměřic. Zápolení připravené odborem sociálních věcí a zdravotnictví městského úřadu se na Písečném ostrově konalo již po sedmé, a to v rámci kampaně Místa přátelská seniorům. Protože se každý rok na koupališti zahajovalo něco jako dětským dnem, první sobota vždycky v červnu to byla, tak jsme nakonec se tady dohodli s panem Benešem, což je vedoucí tady bazénu a koupaliště, že bychom mohli i ukončit jako sezonu. A od té doby prakticky jsem oslovila některé ty organizace, které mají na starosti činnost seniorů nebo se o seniory starají, jestli by mi teda pomohli, a opravdu jsem se setkala s velkou účastí, takže od té doby, dneska je to teda posledné, už máme Den seniorů a ne seniori seniorům, protože ty akce, které tady připravují pro ty seniory, jsou zároveň, to připravují i seniori sami. Hlavní organizátorka Milka Kuderová v rámci akce přijala za celoživotní dobrovolnickou činnost poděkování a květinu od starosty Litoměřice Radka Lévyho a místostarostky Aleny Rožcové. Senioři si na koupališti mohli vyzkoušet například střelbu ze vzduchovky, filmový kvíz nebo si zahrát šachy, petang, minigolf, stolní tenis, stříkanou či netradiční disciplíny jako melky a woodball. Vstup na koupaliště měli tradičně senioři na celý den zdarma. Nejstarší účastnicí akce byla Zofie Fajglová, která nedávno oslavila již 100. narozeniny.